Číslo jedna letošní Rally Vltava. No a dá se říct sourozenec z předchozího závodního speciálu, další Škoda 130 LR nám právě teď najíždí na startovní rampu. Petr Šimorda a Milan Dlouhý, startující s číslem 46. Dámy a pánové, soutěžácká legenda za volantem nepříliš... Mm-hmm.
Posádky Jindřich Štolfa a Zdeněk Havel, kterým celkově patří třetí.